Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry v Dirtu 4. Nacházíme se na obrazovce úpravy našeho vozu, respektive designové úpravy našeho vozu a také řešení sponzorů. A potřebujeme vyřešit tyto dva Bčkové kontrakty, protože už nám zbývají na jenom jeden jediný šampionát. A myslím si, že bychom to měli vyměnit právě teď, než na to úplně zapomenu a zase vstoupím do nějakého šampionátu bez sponzoru. Máme tady nějaké Ačkové nabídky a pouze dvě, tak asi tady bez debat je pokusíme se využít. Tady je to Alpine Stars, uvidíme, jestli tam ale bude nějaký kontrakt, nějaký konflikt, střet zájmu. A Dirt Rally, sponzora Codemasters, tedy nahradíme Bilstein společností a ta by byla také na 7 šampionátů, dobrá finanční odměna, ale uvidíme, jestli tam máme nějakého jiného sponzora, který nikoho, kdo by nám řešil tlumiče, jsme tam neměli, takže Bilstein je první, tím pádem máme komplet Ačkovou sponzorskou sestavu a teď bychom je asi neměli tak štvát, jako se mi to povedlo v minulém díle, tak doufejme, že si je trošičku řekněme uspokojím nějakým dobrým výkonem a uděláme si radost, dámy a pánové, uděláme si radost a uděláme si radost takovou a tím způsobem, že si rozšíříme garáž a koupíme si nové auto a koupíme si auto, které už jsem si minule chtěl koupit, nakonec jsem se rozhodl jinak a myslím si, že ho uvidíte rádi, pojďme tedy rozšířit garáž. A bude nás to stát 400 tisíc, odemkne se nám dalších 15 slotů, takže myslím, že na dlouho teď budeme mít problém vyřešen. Co se týče nějakých dalších vylepšení a budov, tady teď nic extra nepotřebuji jiného. Takže pojďme se podívat na ty vozy. Pojďme se podívat na ojetiny a pojďme se podívat do skupiny... Ne. Ano, pojďme se podívat do skupiny KitKaru, kde tady máme Seat Ibiza, ale ten už vlastníme, ale my si koupíme Peugeotek 306 Maxi. Máme, jestli si pamatuju, 206, jestli si dobře vzpomínám, ale pojďme koupit Peugeotka. Ano, ještě jsem nad tím trošičku přemýšlel, jenom 70 tisíc, takže uděláme si radost, nezrujnuje nás to, ty součástky nejsou úplně dobré, ale samozřejmě to není problém vylepšit a koupit nové před začátkem rally, takže máme nový vůz po delší době a je to Peugeotek a věřím, že když se mi s tou 206 jelo tak skvěle, že i ta 306 KitKar bude dobrá. A ačkoliv jsem se těšil, že si znova zajedu s tou Ibizou, tak chtěl bych rád vyzkoušet i zase něco nového, takže ten Peugeot 306 by mohl být ideální. To bychom měli a pojďme se na to vrhnout, čeká nás tedy Notice Cup a jak vidíte, Peugeot je připraven, čeká nás Wales a Španělsko, takže a to budou trošku obtížné rally, nicméně jak vidíte máme na výběr a zvolíme si tedy Peugeotka. Peugeot je připraven a můžeme se na to vrhnout. Jak vidíte, čeká nás brutální sešup. Podívejte se vlevo, kde začínáme a kde končíme. Neskutečné převýšení 6 km. Bude délka této první RZ-ty 10 hodin 15 minut. Takže uvidíme, jak se bude dařit s naším novým vozem. Na Wales nemám úplně nejlepší vzpomínky, takže uvidíme. Doufejme, že odčiníme předchozí nešvary. 23 tisíc nám nabízejí naši sponzoři, pokud splníme jejich požadavky, tak určitě se o to pokusím. Tady už je naše mašinka připravená a určitě nesmím zapomenout koupit nové součástky. Bude to stát asi dost peněz, ale musíme do toho jít. Ano, souhlasím. Pojďme to tam všechno nafoukat. Ačkové ještě samozřejmě nemáme k dispozici, ale ty Bčkové určitě pomohou. Z těch Dčkových to bude velký skok. Takže nám tam nebude hrozit nějaký kolaps v polovině RZ-ty, alespoň doufejme. Minimálně ne takový kolaps, že by nám nevydržely součástky, ale možná kolaps, protože pojedu nějak tragicky. Takže vše je připraveno, dámy a pánové, utratili jsme další peníze. Ale určitě je to potřeba vždy, když koupíte nový ojetý vůz, ho dát trošičku do pořádku. 3.43 je tedy nejrychlejší čas, který zajel Morton. No a pojďme na to. Zvuk krásný, kokpit také celkem fajn. A je to tady, dámy a pánové, velská rally byla právě odstartována. A vypadá to, že to bude pořádná divočina. Ten Peugeotek
Má pořádnou sílu teda, to jsem nečekal. My jsme tam mohli vidět, že jakoby je trošku výkonnější než ta Ibiza, ale ten rozdíl mi připadá dost velký, ale možná se mi to jenom zdá, že to je jakoby rozdíl oproti té Fiestě, ze kterou jsme jeli. A proto mi to připadá tak znatelně odlišné. Nicméně, jak můžete vidět hnedka v úvodu, obrovská ztráta a brutální propad pořadím. Takže myslím si, že naše mizérie bude pokračovat a nějaká snaha o odčinění těch špatných výsledků z poslední doby určitě nebude končit. Nemá konce a absolutně si to nedovedu vůbec vysvětlit, jak mohlo dojít k takovému brutálnímu propadu mých výkonů a mých výsledků. Pozor, to bude někde vracečka. Ale kde? OK, už tady hned. Budíš. Osmé místo, 6 sekund ztráty po dvou sektorech, to nevypadá vůbec dobře. Co se týče řízení a chování toho vozu, tak jede se s ním celkem příjemně, je hodně divoké. A je to... Ty vole! OK, 4 sekund, 2 penalizace, myslím, že se tam napal do nějakého diváka. Absolutně jsem nečekal, že tam bude přes horizont takový skok a ještě úplně takový ústřel. Úplně mimo. Nicméně stalo se, že se tady dostáváme do lesa, je tady prd vidět přes všechny ty stromy, které nám tady stíní. Wow. Ale záběr to má tady pořádný, záběr to má pořádný. Má to pořádnou sílu. A skvělý zvuk, skvělý zvuk. Pojďme na to, pojďme na to. Aspoň to 15 dvěkom byly. Bude chtít samozřejmě trošku času, než se zžijeme s tím novým vozem. A doufám, že ty peníze vybojujeme zpět, které jsme do toho investovali. Nějakých 60-70 tisíc za auto a potom nějakých dalších plus minus 20 tisíc za ty nové součástky. Takže potřebujeme vydělat aspoň těch 80-90 tisíc ideálně. Zatím to na to nevypadá tedy. A uvidíme, budu klesat ještě více nebo ne. Ano, je to další pokles, brutální další pokles pořadím. Takže vypadá to, že snad jediná Ibiza je nějaký vůz, se kterým v poslední době dokážu zajistit nějaké rozumné výsledky, jinak s ostatními vozy mě umělá inteligence naprosto, ale naprosto z ničeho nic drtí. Ještě tady máme něco málo kilometrů do konce této RZ-ty, takže pojďme zabojovat. Pojďme doufat, že ostatní tady někde v závěru zachybují a umožní nám stáhnout tu ztrátu. Mám zelený sektor, takže nepovedlo se možná stáhnout nějak výrazně tu ztrátu, ale alespoň trošičku ano. Konečně se dostáváme pryč z těch lesů. Když tady to samozřejmě zase znamená, že tady bude pořádně nerovný povrch a jeden skok za druhým a hlavně zase ty horizonty nepříjemné, když vůbec nevidíte, kam jedete, kam vás ten skok vyhodí. OK, to jsem mohla říct si v trošku vhodnější chvíli, tam to bylo hodně nebezpečné. Další zelený sektor, tady by už by někde měl být brzy cíl. Vypadá to, že to je průběžné páté místo, je tady někde cíl, ano, je přímo přede mnou a je to skutečně páté místo, 10 sekund ztráta, takže stáhl jsem, přeci jen jsem stáhl, v závěru, jak vidíte, 3 zelené sektory v řadě za sebou, takže to není úplně nejhorší. Já jsem říkal, že chci být aspoň v top 15, ale ty, nepřeháněj to. Já jsem spokojen s top 5, ty ne, Jenule? Jenule zdá se spokojená není. Nevím, co víc, tady máme sprintík. Ty jo, tak to asi nevyslovím ani. Tsum, Linau Forest. Ono totiž, velština je dost brutální, šílená. Tady ty názvy jsou ještě úplně v pohodě, ale některé ty, jakoby skutečně velské slova, to je masakr. Myslím si, že mají i XY rekordů za nějaké nejdelší názvy, já nevím, měst, vesnic a tak dále. Teď si nejsem jistý, jestli to nepletu s Islandem, jestli to byl Wales nebo Island, já bych řekl, že asi Wales. Že tam nějaký název vesnice na x řádku, prostě úplně šílené slovo některé. To opravdu nechápu, jak někdo mohl vymyslet. Nicméně stalo se, ale teď se vykašleme na velské vesnice. Okay. Pojďme se soustředit s Peugeotkem 306 na druhou RZ-tu této velské rally. Morten, 2.43. Krátký sprintík a pojďme zabodovat, pojďme zabodovat, pojďme zajít nějaký dobrý čas.
A je tady, dámy a pánové. Molda jede vstříc vítězství. Ano, až tak to si věřím, ne, dělám si stranu, nevěřím si vůbec. Ale bylo by to pěkné zvítězit po dlouhé době. Máme tady hnedka vracečku ze startu. Tady to vypadá dost nebezpečně. OK, měl jsem se držet po pravé straně spíš asi, to by dopadlo mnohem lépe. Další vracečka, ale ne tak ostrá. A uvidíme, kam až se propadneme po projetí prvního mezičasu. Zatím to nevypadá nejhůř. To bylo těsné, pozor. Zelený sektor a první místo, po prvním mezičasu, tak to je skvělé. Je to samozřejmě velice těsné, ale i tak je to pozitivní zpráva. Tahle RZ se mi zatím strašně líbí, i tím, jak je jakoby, jak jsou ty zatáčky vrstvené na sebe. Takže je to taková ta klasika, polní klasika velská. Ale ten první úsek byl skvělý. Výjezd mimo trať, ale naštěstí nic vážného. Blížíme se k druhému sektoru, uvidíme, jestli bude také zelený nebo ne. Ano, ano, dámy a pánové, zelený sektor číslo 2. Vypadá to dobře, vypadá to zatím nadějně. Ještě máme samozřejmě polovinu RZ před sebou, takže nic nezakřiknout. Držte palce. V tom sprintu vám to časově samozřejmě tolik nepomůže, to první místo. Pokud nemáte nějaký výrazný náskok, ale tam jde o to, že právě ve sprintu ten velký časový náskok si moc vyjet nemůže. Pozor, skok. Nevěděl jsem, jestli si můžu dovolit jet na plný plyn. Teď to trošičku risknu. Pořádný skok s naším Peugeotkem novým. To je zkouška ohněm. Obtížná zatáčka, udržel jsem to. I třetí sektor byl zelený, jak tak vidím zpětně. Tak teď už to jenom nepostrat v tom sektoru závěrečném. A myslím si, že těch příležitostí tady budu mít hodně, hnedka tady tu první. 2 sekundy. Jak to vypadá, že je za mnou Harris. Jestli jsem se díval dobře. A pozor! To bylo o milimetr, Sice jsem se zpomalil, ale přežil jsem to ještě. A je tady cíl, a yes! Yes, dámy a pánové, první místo. Pojďme ještě dojet k Marshallovi, ať nás nediskvalifikují. A je to první místo před Mortem a Harris, třetí, čtvrtý král, pátý tam byl tuším Miller. Jedině spokojená, myslím si, že to byl konečně dobrý výkon, konečně dobrý výsledek. Samozřejmě v průběžném pořadí to není nic extra hvězdného, ale stáhli jsme trošku tu ztrátu, kterou jsme měli, a čekají nás ještě 2 RZ, Lowes Moors a Sam Lake, 6 km a 8 km, takže trošku delší RZ, a tady půjde do tuhého. Dámy a pánové, tady se bude rozhodovat, jedeme odpoledne, neprší nám, ačkoliv je zataženo, a jak vidíte, tentokrát budeme výrazně stoupat do cíle. Servisní zóna, jak vidíte, poškození minimální, překvapivě, takže dáme standardní opravy, lehké vyčištění, naleštění vozu, 4 minuty 98 pouze cena oprav, takže paráda, a jde se na věc, třetí RZ ze 4. To je zajímavé, jak můžete vidět na té kapotě, to se mi líbí, že... A to jsem nevěděl, že je ve hře takto řešeno, ale když jsme změnili ten design toho vozu, tak jsem čekal, že ty sponzory prostě budou naplácáni úplně stejně na těch stejných místech, ale vypadá to, že ta hra brala v potaz, že tam přes tu kapotu je to jakoby úhlopříčně ten design, a i úhlopříčně vám to tam plácne toho sponzora, že to jakoby nekazí ten vzhled, a to mě třeba překvapilo, takový detail, že v té hře je, ale je to určitě super. Tady to bylo hodně náročné, málem jsem skončil někde v lese na borůvkách. Borůvky, proti ním vůbec nic nemám a mám je rád, ale když už si je nazbírat, tak asi ideálně po RZ, ne během RZ. První sektor zelený. Vypadá to, že trošičku jsem se s tím Peugeotkem zžil, protože ten úvod té první RZ byl mizerný.
A od té doby to šlo trošičku vzhůru. Ty mé výkony a ta má jízda trošičku, ale takže to nezakřikněme. A mimochodem, teď jsem si tak vzpomněl, já jsem před začátkem té druhé epizody říkal, Molda si jde vstříc vítězství a dělal jsem si z toho srandu a já jsem fakt vyhrál tu RZ-tu. Takže masakr. Ty vole, zatím ale krásná RZ-ta. To bude nám nějak ukázat to zatáčení, měli jsme tam otazník. Znovu. Janule, jak jsi dělala ty poznámky? Co ty jsi dělala místo dělání pečlivých poznámek? Alvarez za mnou na druhém místě, tohle bylo zákeřné. Tak teďka už mi i Janule vypadávala v té vysílačce, nejenomže ty ukazatele neukazovaly dobře. Mám ale 4-sekundový náskok na Alvareze, takže velice dobře rozjetá ta třetí RZ-ta. Pojďme to neskazit. Doufám, že mi nechcípne vysílačka úplně. Tak to bylo těsné, to bylo těsné. To jsem přežil nějakým zázrakem. Zatím všechny sektory zelené. Uvidíme, jak tento, kterým protneme polovinu této RZ-ty. Trošičku jsem teď zariskoval. A vypadá to, že bychom stále si mohli držet první místo. Bude tady vracečka. Zkusím to vzít na vnitřek co nejvíc. Mortr mě stáhl, jsou to pouhé 2 sekundy, takže Mortr mě dohání. A tady nechybilo mnoho a byl bych někde v lese. Teda, já jsem v lese, ale byl bych hlouběji v lese. A perníkovou chalupu určitě navštívit nechci. Takže bych se rád držel cesty. Pojď, hrabej, mašinko naše. Ty vole. Teď mi zatrnulo trošičku, už jsem to viděl, že to bude nějaký vážný náraz a nestalo se. A Mortr už se dostává před nás. 2 červené sektory znamenají, že Mortr se ujímá tady vedení. A bude to ještě velká bitva. Alvarez je těsně za mnou, potom už tam máme trošku náskok. Takže možná, že to se rozhodne mezi mnou, Alvarezem a Mortrem. Uvidíme, jestli se Alvarez dokáže zlepšit, aby zaútočil na nás dva. Ale myslím si, že to mám ve svých rukou. Pokud neudělám chybu, mohl bych tu top trojku mít. A vypadá to, že jsem se dostal zpět na první místo, 8/10 před Mortrem. Tak to je paráda, to je velká bitva. Tak to má být. Opatrně. Žádné chyby. Ty vole. Teď jsem nevěděl, jestli můžu jet naplno, nebo jak výrazně mám zpomalit. Pozor na ty brány. Jsme v posledním sektoru, dámy a pánové, jsme v posledním sektoru. Teď jsem ho zajel skvěle, ten předposlední. A nahnal jsem si tam nějakou časovou mezírku. Mezi mnou a druhým místem, je to kolem 3 sekund, což je skvělé, nespadnout nikam. Blíží se cíl, už ho vidíme před sebou, dámy a pánové, to by mělo vyjít, yes, paráda, 2 vítězné RZ-ty v řadě za sebou, a to je přesně to, co jsem potřeboval. Peugeotek je skvělý, je divoký, je výkonný, je silný, ale jezdí se s ním skvěle. A po tom rozpačitém úvodu, kdy jsem klesl až úplně na konec, tak začínáme bojovat a dostali jsme se na druhé místo v průběžném pořadí a s Ibizou je Mortr na prvním místě 3 sekundy před námi. To znamená, že ve čtvrté a poslední RZ-tě ještě stále je vše otevřené a bude se bojovat o vítězství. 8 kilometrů prší nám a jedeme o 5:30 odpoledne. Zatím to teda nevypadá, že by nějak moc extra pršelo. Mortr 5.17. Nějaké kapky už vidím, ale miniaturní, ale většinou když jsme se rozjeli, tak začalo pršet více, takže předpokládám, že to tak bude i teď. A je to tady, dámy a pánové, poslední RZ Velské rally, právě zahájena. A déšť mi vždy vycházel, že by to byl hat-trick, že by to byl třetí vítězná RZ v řadě za sebou, to by bylo něco úžasného a už dlouho se to nestalo. OK. Tady tenhle úsek si také pamatuju, ten se také celkem často opakuje. Tady ta ostrá pravá zatáčka mezi ty klády. Skutečně čím více jezdíte,
tak tím více si začnete všímat těch opakujících se sektorů, ale to je naprosto pochopitelné. Už jsme se o tom bavili mnohokrát a nemám to přes za zle. Right 6 through dip into right 4 over crest jump baby don't cut right 6 over crest right 2 left 3 right 4 into open hairpin left long through dip and right 6 keep left over crest right 5 60 left 5 keep right over crest left 6 and open hairpin right long through dip. Veselý druhé místo, Molda první, třetí Alvarez, jestli se dívám správně. To je skvělé, to je skvělý start, sekunda náskok na Veselého, kterému se daří tady teďka v této RZ, tak doufáme, že mu to vydrží. Chtělo by to české pódium, nebo alespoň částečně české pódium, ale tohle ještě hodně daleko, pojďme to nezakřiknout. Mám lepší čas než Morten a to je v tuto chvíli nejdůležitější. Jak vidíte, 5 sekund už na Mortena, Alvarez je lepší v tuto chvíli než Morten. Ty vole, tady to bylo hodně nebezpečné, hodně agresivní průjezd z mé strany, riskantní průjezd, ale vyplatilo se, myslím. Časové by to mohlo znamenat tentokrát rovně, OK. Další sektora, Alvarez se probojoval dopředu. Tohle je velikánská bitva. Jedna RZ po druhé, bojujeme stále s Mortem nebo Alvarezem, teď se tam to ještě přimotal Veselý. Pro mě by to samozřejmě celkovém pořadí mohlo znamenat s tou vzhůru. Nejenom samozřejmě my tři, kteří bojujeme o vítězství, i ostatní samozřejmě bojují o co nejlepší výsledek, pochopitelně. Left 4 over crest, don't cut, into, left 6 through dip, 100, left 6, crest, dip, right 6, left 6, ale teď je to propad, teď je to propad, dámy a pánové, tenhle sektor mi vůbec nevyšel, klesám až na čtvrté místo, dvousekundová ztráta a je před mnou Morten i Alvarez, tak to bude ještě masakr, to bude masakr. Teď jsem neviděl vůbec nic. Musím má trošku riskovat, protože Morten má náskok samozřejmě. A to nemyslím jenom v této RZ, ale samozřejmě i celkově, takže já potřebuju Mortna porazit a mít náskok naopak před ním, aby ho v tom celkovém pořadí dotáhl. Teď jsem to vyloženě riskl, absolutně jsem nevnímal, jak se přes ty křižovatky má jet, jestli doleva, doprava, rovně. A vyšlo to, tohle byl vyloženě risk. A tip spíš, takhle jsem to chtěl říct. Pojď, to vyjedeš. Nevyjel to, nedokážu vyjet a to je konec veškerým nadějím na té minimapce vlevo, už vidíte, že se dostali přede mě. Škoda, ta cedule tam byla dobře postavena, ale ještě to chtělo trošičku posunout, aby mě tam zastavila, já jsem brzdil se, jsem mohl, snažil jsem se to skorigovat, ale nepovedlo se, tak teď už je to asi všechno nebo nic, protože nějak výrazněji klesnout nemůžu. Pokud to nějak výrazně neskazím, takže teď už asi to můžu zkusit risknout, protože ta ztráta už je velká, ale když pojedu na doraz jako šílenec a vyjde to, tak bych se mohl dostat nahoru ještě přeci jen. Ještě dva sektory stále, takže není úplně všem nadějím konec, ale většině z nich ano. Right 3, crest, 60, through dip, open hairpin left, long, don't cut, keep middle, over crest. Držte uprostřed, držím se uprostřed, holka. Right 3, 60, přesně jak mi radíš. Right 6, 60, through dips, left 3, don't cut. Ne úplně. Pozor, tohle vypadá nebezpečně a málem z toho byl obrovský průser, měl jsem zelený sektor a vypadá to, že jsem přeskočil Mortna o chloupek, ale to není dostatečné, já ho potřebuju, mnohem více mu potřebuju poodjet. Pojď, Mold, to vypadá to, že jsem se dostal zpět na průběžné první místo a teď jsem to znovu posral, dámy a pánové, tohle bude asi klíčový okamžik. Je tady cíl a je to druhé místo za Alvarezem. Morten čtvrtý a 11 sekund ztratil, dámy a pánové, tak to je velice důležité, protože Morten v závěru zkazil tu svou RZ, kterou měl velice dobře rozjetou. Yes!
A Janule nám to teď vyspoilerovala, protože nám řekla, že vedeme to průběžné pořadí a je to 25 bodů, vítězíme ve velské rally 3 sekundy před Alvarezem a Morten tedy nakonec ztratil a propadl se z prvního na třetí místo. Alvarez je tedy zajistil druhé místo. Veselý, díky tomu dobrému výkonu v poslední RZ-tě se povyhoupil na místo 8. Král je nejlepší z Čechů, když nepočítám sebe, na 5. místě. No a teď, jestli se nepletu, nás čeká Španělsko. A to bude masakr. Ale máme krásných 25 bodů, takže ten šampionát není vůbec špatně rozjetý. Potěšili jsme výjimečně i sponzory, měli bychom dostat i dost peněz. Takže paráda. Ano, skutečně Španělsko, 4 španělské RZ-ty, vypadá to, že možná pojedeme všechny v noci. Kdo ví, vypadalo to tak. Alespoň podle obrázku, no minimálně začínáme v noci, jedeme o půlnoci nebo půl hodiny po půlnoci 5-kilometrovou relativně rychlou RZ-tu a uvidíme, jak to dopadne. Brutální tma samozřejmě za malý moment nastane. Jak vidíte, jede tady vícero skupin s námi společně. Nicméně to nás nemusí vůbec zajímat. Podívejte se na ty přídavné světla na tom Peugeotu, ty vypadají luxusně, ty vypadají mnohem tedy silněji a výkonněji než ty přídavné světlíčka, co jsme měli na té Fiestě. To je tedy výrazný rozdíl, pojďme se na to podívat zblízka a je to i krása. Celkově ten Peugeot je nádherný, vypadá to, že mu sluší i ta naše zeleno-bílo-černá kombinace a ještě s těmi přídavnými světly, myslím, že to má něco do sebe. Každopádně tolik tedy náš Peugeotek a pojďme se na to vrhnout. Španělsko nemám vůbec v lásce, myslím si, že ze všech těch zemí, které se v Dirtu 4 nacházejí, to Španělsko mám asi rád nejméně. A jak můžete vidět, skutečně to světlo je hodně výkonné, takže viditelnost by neměla být nějak špatná. A je to tady, dámy a pánové, druhá polovina tohoto šampionátu právě zahájena. A jde se do boje. Uvidíme, jak se Peugeotek bude chovat na tom asfaltu, se kterým mělo problémy spoustu vozů, se kterými jsme zatím jeli. Zatím se pokusím jet opatrně a trošku si to oťukat, to chování, jak moc klouže, jak moc se drží na trati, jakou má přilnavosti v zatáčkách, jak dobře zatáčí, jak používat plyn a ne. Zatím to není špatné, ale samozřejmě uvidíme, co v první mezičasu, jak to bude vypadat časově, protože jdu samozřejmě opatrněji. Ale zatím relativně bezchybně a to by mohlo být klíčové. Vracečka neúplně povedená, ale vypadá to, že to je první místo o 4 desetiny sekundy. Miller tentokrát zdá se začal velice dobře tuto RZ-tu na asfaltu. Nikde tam ale nevidím ani Alvareze, ani Mortna, to je skvělá zpráva pro mě samozřejmě. Tady jsem dostřihl trošku mimo cestu, nevadí. No myslím si, že z aut, se kterými jsem na tom asfaltu španělském měl, se zatím ten Peugeot chová nejlépe, určitě. Nebo minimálně, když ne úplně nejlépe, tak jakoby jeden z nejlepších. Teď mi to trošku ustřelilo, snažil jsem se to skorigovat a ještě jsem tomu přitížil. Druhý sektor a je to první místo a 5 sekund, tak vypadá to, že se nám daří tady teďka s Peugeotem ve Španělsku. Až na tenhle náraz a na tenhle náraz a na tohle roztočení se, takže jsem to trošičku zakřikl. Naštěstí jsem se neroztočil úplně. Až teď jsem si všiml, jak by tam svítí ty různé tlačítka vpravo dole. Ale ty vole, už jsem se lekl, že to ten Peugeot ani nevyjede. Ten Peugeot má problém s akcelerací, jakoby když je na jedničce. Když úplně startuje, tak jak kdyby je zatuhlý a jak kdyby se nemohl odlepit. A potom, jak už se dostane trošku výše v těch převodových stupních, tak ty vole, už je to potom divočina. A jakoby akceleruje celkem rychle a je výkonný. Teď nevím, jestli jsem se otočil do směru jízdy nebo v protisměru jízdy. Nicméně určitě klesnu. Ano, jak můžete vidět, propadám se tím pořadím. Teď jsem udělal několik chyb. Špatný sektor. OK, pětka. Páté místo. Vypadalo to velice naděje, nicméně teď se to výrazně zhoršilo. Nedokážu brzdit do těch vraceček s tím Peugeotem, jak kdyby to nebrzdilo vůbec, jak kdyby se zablokovali okamžitě vždy kola pokaždé a nešlo prostě ani jemně zabrzdit. Tohle vypadá špatně, dámy a pánové. Zase!
Jakmile se blíží nějaká ostřejší zatáčka, konec, prostě ten vůz je neovladatelný. A nemůžete nic udělat, nemůžete zpomalit, nemůžete pustit plyn, nemůžete zabrzdit, prostě neovladatelně to vyjede z cesty. To je, kdybych snad, já nevím, držel stisknutou ruční brzdu, já nevím, jestli ji nemám nějakou zničenou, každopádně katastrofa. Celou RZ-u se jelo úplně skvěle s tím vozem a teďka v té poslední, v tom posledním úseku, totální katastrofa. Neuvěřitelně špatně se s tím jelo a je to konec, je to konec, je to 11. místo, obrovská ztráta a jak to skvěle začalo, tak to mizerně končí a teď budeme mít spoustu práce před sebou, abychom si zajistili nějaký slušný výsledek. Mizerie, velká bída a katastrofa v posledním sektoru Bosque Albinia na Descenso a teď nás čeká 7-kilometrovka, tady to bude ještě těžší si myslím. Pojďme se podívat na profil té tratě, vypadá dost nepříjemně, ale prší nám a víte dobře, že déšť mám rád. Jedeme ráno, ve 4 hodiny ráno, takže uvidíme, jak se bude dařit na této RZ. Druhá RZ ze 4, takže tady skutečně každá ta RZ je klíčová, ne jako v té historické rally, kdy máte 6 RZ a dlouhých, takže tam můžete své chyby snadněji napravit a máte více příležitostí, když to tady prostě těch příležitostí mnoho není a musíte je chytnout za pačesy a odjet co nejlépe. Červený kosmonaut v pláštěnce nám ještě naposledy udělí nějaké instrukce, nevím jaké, až si nám možná popřál štěstí, protože ho budeme potřebovat, dámy a pánové, 2 sekundy a je to tady deštivá druhá RZ španělské rally právě zahájena a Peugeotek jede vstříc co nejlepšímu možnému výsledku. Doufejme, že to bude lepší než ten závěrečný sektor té první RZ, protože do té doby se nám dařilo a jeli jsme skvěle, ale v tom závěru jsem to zkazil, zkazil jsem to totálně, takže nebudeme to svádět na Peugeotek, Peugeotek si vedl dobře. Ty vole, to už je to šíleně, máme tady hnedka vracečku. Trošku mi to svádělo, abych to stříhal, ale dostal bych penalizaci a jakoby teleportovalo by mě to zpět před tu zatáčku, takže to jsem samozřejmě stejně udělat nemohl. Další vracečka, tady bude asi hodně. 11. místo, 2 sekundy ztráta, to není špatné, to není špatné vůbec. Ale, tohle je možná úplně poprvé, co se mi na dešti jede špatně s vozem. Většinou se mi jelo na dešti lépe, než s tím stejným vozem na suchu a tady je to opačně s tím Peugeotem. Tady mi to strašně klouže a jakoby mi připadá, on sice není těžký, ale připadá mi strašně těžký, že jakoby jakmile už nabere nějaký směr, tak je těžké ho z toho směru dostat a skorigovat to trošku. Nicméně mírné vylepšení a vypadá to, že postup popředu. Tak pojďme v tom pokračovat, zelený sektor. Tohle bude velice náročná RZ. Ty vole, brutální náraz, dámy a pánové. Na to, jak to měla být jednoduchá zatáčka, tak vůbec nebyla a byla hodně ostrá. A to zabradlí tam nebylo úplně ideálně postaveno. Další z mnoha vraceček. Tady by ručka neměla smysl. Na to, že prší mírně, tak je tady spousta vody na té trati a je to hodně kluzké. Musím dávat obrovský pozor na plyn a na brzdy. Ne, to není dobré, není dobré. Když takhle zahrabete v kopci, tak ten Peugeotek to nezvládá a ztratíte dost času. Ale probojoval jsem se na první místo, dámy a pánové, probojoval jsem se takovou postupnou, nenápadnou jízdou na první místo. Takže přece jenom to ještě není úplně ztraceno. 3 povedené sektory v řadě za sebou, takže ten start jsem tím vynahradil. Tak ještě, že tam byl ten kanál nějaký, nebo co to bylo. Ty vole, a tady už žádný kanál není, který by mě zachránil a vyjel jsem mimo trať a ještě kousek a sletěl bych tam do nějakého kanionu. A to by bylo šílené, protože bych měl totálně zničené auto, x sekundovou penalizaci.
No, to už se nesmí opakovat. Jak jsem nadával na ty svodidla, tak klidně jich tady dejte víc. Raději se o ně odluču, než abych spadl někam. Mírně jsem ťukl do té ručky, mírně, jenom abych to trošku popohnal ten vůz směrem doleva. První místo, stále první místo. Zase lehounké ťuknutí do ruční brzdy, ale tentokrát jsem to při té korekci potom zkazil. And hairpin right. And left three over crest. Into right six, 60. Right four long. And open hairpin left. Into left four over crest. And hairpin right. And left three over crest. Ty vole, jedna brutální vracečka za druhou. Left six. Into right four long. Tightens. Into caution. Left four. Immediate right three over crest. Deceptive. 100. Left four. Nicméně jsme v posledním sektoru. Myslím, že mám náskok. Takže pokud to teď udržím a pojedu rozumně, tak bych to měl zvládnout. Vypadá to, že mám zhruba 6 nebo 7 sekund náskok, jestli se dívám dobře. Posledních pár metříků nás dělí od cíle, je to tady, dámy a pánové. Yes! První místo, 4-sekundový náskok před Gusensem a Morten na třetím místě, ztráta 12 sekund. Takže další slušná RZ. A rozjeto to máme dobře, rozjeto to máme dobře. Auto je dost výrazně poškozené, přece jenom schytalo tam nějakou tu ránu či dvě či tři. Postoupili jsme na třetí místo a jak vidíte, máme skoro stejný čas jako Morten a 4 sekundy ztrátu na Gusense, to ale je ještě stále úplně v pohodě. Čeká nás Valle Riddoms, 5 kilometrovka a potom 7 kilometrovka, takže dvě takové relativně kratší RZ-ty. Tady vidíte profil, jedeme o 5:30 ráno a i tentokrát nám bude pršet. Pořádně odlučený Peugeot, pořádně odlučený Peugeot, ale jenom chladič, těžké poškození karoserie, to jsme mohli vidět, to samozřejmě vidím. A na to, jak těžké poškození karoserie to bylo, tak 5 minut, hoši, klobouk dolů. To jsou tedy mechanici. No myslím, by zabralo asi trošku více než 5 minut. Ale jdeme na věc, dámy a pánové. Tentokrát už máme trošičku více světla a pozor, máme si dávat bacha na nějakou havárii. Vypadá to, že Gusens to asi nebude podle času, který vypadal dobře na to, jak dlouhá je ta RZ. Takže to bude někdo jiný. A je to tady, dámy a pánové. Předposlední RZ právě zahájena. I tentokrát tady prší a celkem výrazně. No, beru zpět, vypadá to na lehký deštík, jenom takový mírný. Ale cesta je samozřejmě hodně mokrá, i z té předchozí RZ-ty. Jakoby, ne z předchozí RZ-ty, ale jakoby z toho deště předešlého, který stále tedy trvá a pokračuje, už prší dlouho samozřejmě. Takže jsme se, pozor, tady to máme. Ty vole, a už se nedivím, proč tam někdo skončil. OK, ale skončil jinde, než jsem čekal. To vypadalo na fokus nějaký. Že to bylo asi z nějaké té jiné kategorie, protože v těch kitkárech tam fokus není, myslím. Tady jsem musel hodně brzdit, protože to by mě asi katapultovalo, ten dotyk s tou skálou. Tak to bylo těsné, to bylo těsné. Ztrácím na Gusense a to je průšvih, protože to je samozřejmě lídr. Shit! Wow. Tak tohle je zatím neskutečně nebezpečná RZ, jedna šílenější zatáčka za druhou. A jak vidíte, ta ztráta už je velká. OK,
jedeme rovně. Já myslel, že budeme zase stáčet doprava, protože tady v tomhle sektoru jsme vždycky snad doposud jeli doprava, takže tentokrát trošičku změna. Ale čeho jsem se letěl, že jak jsem to tam stáčel a korigoval, tak jsem myslel, že tam smykem trefím zadkem vozu nějaké diváky. Možná jsem i trefil, ale hra mě naštěstí nepotrestala. Takže asi všichni přežili ve zdraví. Left 6, 60, right 6, into open hairpin right. Tohle nestihnu, tohle nestihnu. Tady jsem čekal zase, že se mi zablokují ty kola a přesně tak se také stalo. Tam musíte mnohem dříve s tím manévrovat, abyste tomu zabránili. Zatím všechny sektory červené, ztráta už obrovská. A vypadá to, že tahle RZ nám výrazně ublíží. Nejenom co se týče této rally, ale celého šampionátu možná, takže uvidíme, uvidíme. Nechci to zakřiknout, nechci být příliš negativní, nic není ztraceno. Když se zadaří, možná, že bychom to mohli i stáhnout, ale jak vidíte, propadáme se celkem hluboko dolů. Je to páté místo, 5 sekund. 5 sekund to není úplně nejhorší. 4 sekundy nakonec se mi tam objevilo. Zelený sektor. A jsme v posledním sektoru, jsme v posledním sektoru a teď jde do tuhého. Zvládnu to ještě stáhnout, anebo si to ještě zhorším. To je otázka. Brzy na ní budeme vědět odpověď. Zatím se celkem daří, bych řekl. Pojď. Tahej. Tady jsem nemohl jet na vnitřek tak, jak jsem potřeboval, protože tam byl ten obrubník. Yes! Tak ostatní to teď museli v tom posledním sektoru pořádně zkazit, protože mám dokonce náskok. Tak tu druhou polovinu jsem objel dobře. Vypadalo to zase na chvíli beznadějně, skutečně tady to je jak na houpačce s tím Peugeotem 306, nikdy nevíte, na čem jste. A wow, dostávám se v průběžném pořadí na první místo, sekunda před Gusensem, 5 sekund před Mortnem, takže to bude ještě šílená poslední finálová dlouhá 7-kilometrová RZ. Jede se samozřejmě o relativně dost peněz, o prestiž a o zlepšení psychiky, protože ty poslední závody, ty poslední RZ, ty poslední rally nám vůbec nevycházely. Takže jak jsem říkal, musíme si zajistit nějaký dobrý výsledek, abychom se odpíchli potom a už to potom pokračovalo jen a jen lépe. 7 hodin ráno, konečně nám neprší a pustíme se do toho. Hey, it's not pretty, but it works. Let's go. No kdo jiný? Gusens 440. S Gusensem to bude největší bitva, i Morton může do toho promluvit, přece jenom 5 sekund v takhle dlouhé RZ nehraje příliš velkou roli. Uvidíme, uvidíme. Je to tady, dámy a pánové, poslední RZ španělské rally, poslední RZ tohoto šampionátu Notice Cup, jestli si dobře pamatuju ten název, byla zahájena. A pokusím se ještě bojovat o celkové prvenství, nejenom v této španělské rally, ale i v tomto celém šampionátu. Hnedka z kraje tady máme RZ-ty. Teď jsem ve vhodný moment zatáhl za tu ručku a prošlo mi to celkem dobře. Hughes první to vypadá. Tady tohle nebylo na ručku, si myslím. Patrná jednička. První sektor za námi a je to první místo, je to průběžné první místo zatím, paráda. Jeď. Teď jsem mlčel jako hrob a vypadá to, že mi to vyneslo ještě další 4 sekundy navíc a už mám 6-sekundový náskok po 2 sektorech. Tak takhle dobře už jsem strašně dlouho nezačal, protože ty úvody mi většinou hrubě nevycházejí a propadám se vždy dolů. Ale tentokrát je tomu úplně jinak a naopak mám velice pozitivní vstup do této poslední finálové RZ. Tak to je... Shit! Yes! Tak teď jsem měl na mále, teď jsem měl opravdu na mále. A pozor. A sakra. Problém s převody.
zřazením. Já věřím, že se to spraví. Chtělo by to zase nějak poskočit. Fiestu jsme opravili tím, že jsme skočili přes velký skok. Tak by to chtělo možná nějaký náraz nebo skokánek. A ustalo to. Ustalo to. OK, problém vyřešen, zdá se. Jestli ne, tak dočasně. Ještě jsem to slyšel. Ale už to vypadá, že to je mnohem lepší. A mezi tím si vypracováváme náskok. Tak tohle je zatím RZ jako víno. Výkon zatím solidní. Ale teď musíme doufat, že nám ta převodovka, nebo s čím konkrétně to byl problém, že nám vydrží. Teď jsem tam vpravo na chviličku viděl asi před 5 sekundami nějaký pohyb. Vypadalo to jak nějaké zvíře, ale vlastně nějaká halucinace spíše. Zatím všechny sektory zelené, 13 sekund po dalším zeleném sektoru, tak tohle je zatím prvotřídní výkon. Teď nám musí vydržet vůz, protože tady hrajeme o všechno. Blíží se finish, dámy a pánové, blíží se finish, zatím to vypadá stále velice nadějně, tak držte palce. Protože Moldovy schopnosti v tom, která chci zničit RZ-u, jsou proslulé. To už slyšeli i na severním pólu. Takže stát se může všechno. Víte, že já jsem všeho schopný a můžu zkazit úplně cokoliv. Ale zatím to na to nevypadá. Zatím to na to kupodivu nevypadá. Vypadá to, že bychom mohli odjet celou RZ-u se zelenými sektory. Skutečně dobrý výkon. Obrovský náskok už mám na gusence. 24 sekund, jestli se dívám dobře. Tak to je masakr. Miller mě ale dotáhl. Miller mě dotáhl, je pouze sekundu za mnou. Ne, to je sekunda za gusencem. Takže je to první místo, tak teďka. Teď už to můžu zkazit. Teď už můžu klidně přejet i toho maršála. 5 sekund, ty vole, to bude penalizace. Dělej. Co se stane? Stane se něco? Ne, nestane se nic. Pežotek to přežil. To bylo vítězné salto de la Mortale. To bylo samozřejmě chtěné, oslavné salto. To nebyla náhoda, to nebyla jezdecká chyba. To bylo chtěné salto. Pojďme se na vteřinku podívat na náš Pežotek i z vnějšího pohledu, z televizních kamer, které jsou tady rozestavěné, zdá se podél trati. Pojďme si poslechnout ten Pežotek zvenku. OK, říkal jsem zvenku, hro. Z vrtulníku, OK, pohled. Skvěle. Věděl jsem, že ten Pežotek, že to bude krok správným směrem. A jsem rád, že jsem si ho pořídil. Nebyl vůbec drahý a byla to parádní jízda s tímto vozem. A jsem rád, že ho mám ve své garáži. A teď už pojďme dál. Jak vidíte, je to první místo jak v této rally, tak v celém šampionátu, takže paráda. Nějaké ty penízky získáme, protože jsme jich dost utratili za tu novou garáž. Ne úplně všechny sponzory jsem potěšil, ten nový Bilstein je zklamaný. Ale je to krásných 60 tisíc, OK, to není až tak krásné, ale budíš. Co je vtipné a co je zvláštní, mě totiž připadalo ke konci minulého dílu, jak jsme získávali ty zkušenosti, že mě to posunulo na 33. a potom hned na 34. úroveň, nevím, jestli to byl nějaký bug, protože jsem tam viděl Illustrious a přitom teprve teď se na tu úroveň dostávám, tak nevím, jestli to je nějaký bug a zdá se mi to, že už jsem si toho všiml vícekrát. Odemkli jsme nějaký nový tým, ale to je úplně bezpředmětné, my jezdíme za Molda Racing, takže nějaký nový tým mě vůbec nezajímá. A je to první místo, 50 bodů, takže vítězství v obou rally. No a teďka už máme, myslím, hotovy všechny ty šampionáty z té International Rally R2. A teď nás už čeká R1, čili Intercontinental Series a Continental Group A Rally.
Nicméně je možné, že to zase prostřídáme a podíváme se do jiných kategorií. Každopádně, dámy a pánové, pro tento díl to bude vše. Já vám strašně moc děkuji za pozornost. Pište do komentů cokoliv, co vás napadne, co říkáte na nový Peugeot, co říkáte na ty katastrofální výsledky v minulém díle. Pište cokoliv, co vás napadne, rád vám odpovím. Mějte se krásně a brzy zase u dalšího dílu naviděnou. Naslyšenou.